Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V minulé epizodě jsme si vyslechli dramatické okamžiky Klosovy rodinné historie za protektorátu a počátku komunistické diktatury. Dneska už ale odbočíme čistě do umělecké tvorby. Seznámení Klose s divadlem Spejbla a Hurvínka. Hned po příchodu z vojny mě vzali zpátky do báječního zaměstnání ve vývojovém útvaru sportovních a technických potřeb, kde se pracovalo pro podniky zahraničního obchodu. Grafici, výtvarníci, výroba, organizace výroba, veletrhy a tak dále. A bylo mi tak blbě, že jsem prostě šel k doktorovi obvodnímu a on řekl, ukažte, nesete ten moč, jak jste říkal do telefonu. Říkal, nese. Vzal ten moč a říkal, nechoďte dál. A zavolal sanitku a nechal mě odvést do nemocnice. Tam jsem se stal velitelem bylo mi asi 21-22 let, nebo kolik, nevím. Stal jsem se velitelem místnosti, kde bylo 10 to strašně trpících infekčníma žloutenkama. A jsem byl nejmladší, tak jsem mnoho zkušeností si tam načerpal, co má míst a co nemá míst, a že mám radši umřít, než tady žít. A ještě dál a tak dále. Všechno bylo krásné a měl jsem tu službu, že jsem organizoval postavení těch močových těch od nejsvětlejšího do nejtmavšího. Měl jsem prostě takovou službu a tam fasovali rudý právo. To já jsem měl s odporem zakázaný z domova vůbec se někdy podívat na rudé právo, největší a nejčtenější. A odevřel jsem rudé právo asi po týdne, byl jsem tam 3 neděle na tom rudé právo a tam byl konkurs divadlo Spejbla a Hurvínka. Jsem říkal, ty blázne, to zkusím. Tak jsem hned šel za primářem a on říkal, no já vás tam nemůžu pustit v téhletý formě. Jako, my ještě nevíme, jestli máte žloutenku nebo jestli to jsou ten žlučník. Jako. Říká, no dobře, a já jsem říkal, no tak dobře, tak já uteču, kdy máte službu? A on říká, no jsem tady vždycky každý dopoledne. Já říkám, tak já každý odpoledne uteču. Zajel jsem si na mělník pro kašpárka, to byla marioneta, kterou jsem se účastnil té individuální soutěže na Maloutkářské chrudimi. Já se za to úplně stydím, ale... Přihlásil jsem se na ten konkurs, zjistil jsem, že panička Skupová už nemůže být ředitelka, protože jí utekli nějaký lidi, ten Pilar ve Švýcarsku nebo co, že jí městský národní výbor je to, a že je nový ředitel, který se jmenuje docent doktor Ota Pop, úžasně hodný komunista, který udělal
ten soutěž, jak se tomu říká, konkurs na imitátory, protože viděl, že Kirchner má těžkou cukrovku a že prostě s tímhletím handicapem nemůže rozvinout bohatou činnost, že jeden část souboru hraje tam, druhá tam, jo, aby se prostě rozvinula ten věhlas toho divadla. A ten tam seděl u toho konkurzu, měl tam nádherný, já si nepamatuju, jenom Něňa Najman a nějaký člen Národního divadla, nevím, tři lidi tam hráli z Pejbla Hurvínka v soutěži na alternátora. No, zábava úžasná. A loutkoherci, byli jsme asi 3 nebo 4, tak ten, jak jsem mluvil tady, možná, že jsem to řekl jenom v civilu, o tom Honzovi Dvořákovi, to byla taková hlava té inovace jevištní, co pak založil ten východočeský drak, tak ten ved konkurs těch loutkoherců. No, a to se odehrálo tak, že já jsem teda to odehrál s tím Kašpárkem, to jsem měl už od malička nacvičený, nějaká taková etída, já nevím, no, asi to bylo slabý, to je jedno, ale najednou takhle vzal takový šál a hodil ho po mně, říká, ale já jsem taková nesmělá. A ta šála letěla a já jsem ji chyt a hned jsem vlez pod stůl a hned jsem ji vystrčil a říká, je, a tady jaký, au. A teď jsem s ní tam prostě začal, co mě zrovna napadlo, udělat nějakou akci, aby byla nesmělá. Říkal, ale tohodle bych teda docela objala. Ovšem, kdyby chtěl. A tak dále. Tak a Dvořák řekl, to je herectví, toho berem. No, jsem se od té doby k ničemu takovému nevybičoval. No a teď ten Ota Pop byl tak hodný, že řekl, no dobře, no ale to ty vaše kádrový materiály, víte, co, máte něco proti tomu, aby jsme navštívili pana ministra kultury a já nevím čeho, jestli to byl, nevím čeho, jmenoval se Kahuda, to si pamatuju pořád, Kahuda. A tam jsem, tak jsem si musel půjčit, protože jsem neměl žádný oblečení, musel jsem si půjčit nějaký sako a tak dále, seděli jsme tam a ten Ota Pop, jako stranický pověřenec, jednal s tím ministrem, pak mě tam pozvali, dal mi nějakou otázku, jestli bych jako byl ochoten jako věnovat se takové práci a jestli jsem ženatý, že by to bylo jako výborný, že bez toho takový člověk potom ani nepozná, co potřebují děti a tak dále. No a řekl, tak hledejte, my jsme se tady s panem ředitelem dohodli, s tím Popem, že když tady budete mít v občanským průkazu napsáno, že jste pomocný dělník a oženíte se, takže nebude problém, abyste se souborem vyjel do zahraničí třeba. Jo? Tak říkám, jak já jsem poděkoval, nevím ani, co jsem tam říkal. To nevím, no a tím pádem jsem se dostal do souboru a začal jsem hned velmi brzy tam pracovat jako ten asistent na té FAMU potom, že bylo potřeba, třeba už se začalo hrát tam Černý divadlo, tak vždycky byl problém, že ty herci tam vlezli dřív, než spadla ta opona, no tak jsem říkal, no a nebylo by teda dobrý, kdyby tu oponu tam spustili ti herci, aby tam mohli vejít a nebyli vidět, protože když to spouští pan Procházka, tak to spouští třeba později, všechno se zkazí. Ta organizace prostě to řemeslo. No, zažil jsem situace v tom loutkovém divadle u Spejbla Hurvínka, kdy opravdu Češi ani tak ne, ale třeba ty východní Němci, Pručáci, Sasové, ty tak neuvěřitelně reagovali na to, aby nakládali takový prachy v těch 10 letech, 63 až 73, že no to bylo úžasný. On taky, tam jsem před tím Kirchnerem smeknul, že on jako jazykově byl tak dobrý, že zaprvé se uměl naučit různý ty řeči,
To byla jeho hlavní. A v tom východním Německu se si mohl dovolit mluvit k politické situaci třeba toho jejich života, protože oni všichni, ty východní Němci, měli ty antény na západní televizi a byli ze západního Berlína infikovaný kapitalismem. Takže a bylo to v době, kdy už se podařilo transponovat ty starý Noskovy figurky, kterým jsme říkali myši nebo jak, nevím. Prostě proporce toho Zbejbla Hudvínka se podařilo někdy v tom roce 54 nebo tak úsilím těch lidí, kteří tam byli zaměstnaní, mezi nimi taky ten Honza Dvořák, co potom dělal Drak na východě Čech, aby se dal ten Spejbl a Hudvínek hrát na Forbíně v kontaktu s tím dospělým divákem, s tím dospělým vodičem, pardon, tak, což bylo neuvěřitelný posun, tak se musela změnit ta proporce těch, jak a technologie, jak to udělat, aby to nebylo těžký. A najednou se zjistilo, že to už tam byla takzvaná umělecká rada, který jsem se brzy stal nerad sice, ale každá ta umělecká rada potřebuje nějakého zákulisního člověka, který přinese židle. Tak najednou ten místní režisér udělal komedii a chtěl, aby to bylo na Forbíně. Dobrý nápad, úžasný. To, co po mnoha letech vzniklo jako alternativní Loutková katedra, tak tam prostě tam to byla šílená škola v kontaktu s divákem. No tak jeho bratr Radko Haken se jmenoval, nerad to říkám, to se mnou táhne až do dnes nějaký soudní spory o tom, kdo byl autorem. Tak dostal za úkol vyrobit plastické modely. V té době nebyly polystyrény a tak všechno, sádra, dřevo a tak laminát. Udělal plastické modely, vstoupili si ty lidi na jeviště z 10. řady. Se postavil Kirsten, nějaký Schulz to vodil, Hudvínka, geniální. A k ním se ty loutky dali, říká, jsou moc malý. Musíš to udělat větší. Tak on udělal větší. A my jsme si řekli, jo, dobrý. No jo, tak se bude hrát na Forbíně. Ale co ty loutky v tom okýnku? Ty musí být stejný, protože ten Hudvínek, co je tady takhle velký, na jevišti je takhle malinký, tak ho musíme udělat jinak výtvarně, když to je jinak výtvarně. Tak dobře, tehdy to byl opravdu historický posun v životě těch figur. Já nevím, jestli budou ještě žít, ale zatím žijou. Tak se museli taky předělat ty loutky tam. Jako. A pak po letech od té doby, od těch, kolik to bylo, 50. letech, nebo co? Ne, 63, 66, 64, nevím. To divadlo používá to výtvarno, nový výtvarno, přetavený z toho Noskovy a Skupovy éry. Používá do všech, už to bude, do všech plakátů, těch programů a tak dále a všechny. No a tenhle Radko, když mu bylo 80 let, ten Radko, tak mi napsal, jestli bych jako jediný žijící nedosvědčil, že to dělal on, že by mu mohli něco dát, že má malej důchod a tak dále. No, tak já jsem vypracoval pro jeho soudní řízení ten posudek, jako na to, někde ho mám, nevím kde. A ty noví, ty autoři, který tam v té době pracovali jako výtvarníci, tak se urazili se na mě, že prostě z nich chci vytahovat peníze, že chci likvidovat to divadlo. No tak on to tehdy dělal asi za 4 500, jako to byly dva platy, jako pracoval na tom měsíc, rozumíš, od rána do noci, ale technologie se zachovala.
jak můžeš ty, takovej výborný, úžasný člověk, hrát takovýhle věci, jako teď. Když jsem tam stál, úplně se mu rozesloupla lebka.